tady tady Kiev, Michal Zekir a Gorova nostalgická hudba. Jaká mi začíná hrát? Pojď. A vítáme vás u další parkour mapy. Tahle mapa se jmenuje Dark Oakwood Map. Je to zase vidíte mapa ze srpna 2016, a se ještě musím snížit to FOVčko. To si říkal, proč vidím tolik. No, a jako vidíte, jak je trošku jinačí, protože jsme na klasický světě, nejsme na flat světě, jako to vždycky bývalo. Máme tady Mega Taigu, tady koukám, že to má jednu místnost ta mapa. Tak jo, včera si pouštím stopky, dneska pořád máme neděli, 7. ledna, teďka je 10 hodin dopoledne. Tak, stopky běží, pokud se to pokazí, máte mnou videa Zekiru v pohled, tak je točíš. No. Dobře, já taky. Možná trošku uberu tohle. Tak, to by to bude stačit. Tady vidím před náma už tu místnost, nejpáže je zase tak velká. Mapa, zpravidla, spawn, o mapě, tak co chceš číst? No, bych ráda, kdyby se taky natáčel. Ani nová hra na písmenší boky. Tam, kde je povolené, něčím mapu nepokon držet boky. Tam po dokončení mapu mě podvádzat. OK. To máme. Mapa opět výrazně pro Kora Mega Zekera, mapa pro jednu až dva hráčů. Ahoj, to jsem zase já, Lucka, a mám tu pro vás další parkour mapu. Její název je Dark Oakwood Map. A asi si říkáte, proč nejste na flat světě? Je to jednoduché, v druhé části mapy budete muset kopat do země. A to na flat světě prostě nejde. Aha, tak proto se tam měl tu poznámku, je to jsou různý styly. Takže bych byla ráda, jakož je spal u Mega Taigy, kdybyste do videa ukázali síť tohoto světa. Tak jo, taky ukážeš tak taky. Síť tohoto světa, jinak mimochodem. Dnes odpoledne se dostavila tu předchozí mapu s názvem Jungle Wood Map. Ale dost o minulosti, pojďme do přítomnosti, ne? Tato mapa má tedy dvě části, nebo místnosti. Říkejte si tomu, jak chcete. Ta první obsahuje klasický parkour, ta druhá, jak jsem již zmínila, bude kopací. Ale ještě nebudu říkat, co přesně bude obsahovat. Tak hodně štěstí při plnění této mapy. Celkem jsem tu strávil kolem 2 hodin. Datum započatí stavby 21. srpna 2016, 19.10. Datum dokončení 23. srpna 2032. Taky udělal jsi ten seed, ukázal jsi? No. Celkem dlouhej. Tak, první místnost. Kolik tu máme řad? Ježiš, tak to je fakt jednoduchý, ale... Zekir, co je to takový challenge? Bez spawn pointu celou místnost. Chtěl bys? Nevím, či se mi chce. Mať z toho hodinové video. Takhle tady žádná spolupráce není, tady každý jde zase sám za sebe. Ne, tak pojď, zkusíme to, to jsou 3 řádky necelý. Ač. Já si počkám, jak spadne, že budeš to uhákat zase. Ty. Ach já, třeba nespadnu. Ale musím si dávat bacha, takže tak běž přede mě. Ty netrudí, že tě zdržuju, běž. Jinak shadery mám furt stejný, už ani neukazuju. Ty máš taky furt stejný shadery, ne? Nej. A je, je. Víš, to by ani mě boj. Víš, teďka bych si možná dát ten spawn point dál, tam bude třeba jeden nahoru. Kolik tady jsou? 3 bloky? Tady si myslím spadnou, ne? No, tady si až spadnou. Hej, ty vole, tohle musíme dát ze kill bez spawn pointu. No, co si rob srandu, hej, to čo bylo? Co se stalo? Nevím. Spadl nějak. Tak zrušíme tu challenge? Zrušíme tu challenge, nebo? Budeme v ní pokračovat. Já robím akorát toto. Toto se mi plávat nechce. Jo tak. OK, tak to beru. Ty vole! To musím dát poslední řádek přede mnou. Už bych byl už rád, kdybych byl nahoře, samozřejmě.
Hej, jakože fakt parkour už nedáváme dneska, už má to sere. Dobře, jako tu máme ten dropper. Tak ono, kdyby jsi měl ten spawn point, tak už jsi nahoře, prosím tě. Dobře, takže Zekira by nebyl nasranej, tak mu povoluju dávat si spawn pointy. Ne? Já to dám bez nich. Ty vole, asi ne, ten jsou třeba jde nahoru. Dobře, rušíme challenge. No, a dal jsem to. Tyhle, to bylo nějak hluboký. No. Taky můžeš si však dávat spawn pointy. Zrušil jsem tu challenge. Aby jsi tam nebyl nasranej. Akože, dobré. Říkal jsem ti, ať si dávat ty spawn pointy. A vy ty, já jsem se nastavil v vzduchu. Tak s tím ti já nepomůžu. Prostě, jako já si nic ještě nevím, je tam je prostě CTRL a ten Windows tlačítko přehozené. To máš přehozený? Tak se když jsem to mal prostě, že bylo to mi to tlačítko úplně nedávno a to CTRL bylo bližší. Teraz je to zase naopak tak jako při každé klávesnici. Trošku si zvyknu na to ještě. CTRL jsem nějak nepoužíval. Do teďka ti ten parkour šel. Cčko nehrál. Do teďka ti ale ten parkour šel. Tento spawn point. No vidíš, a už to budeš mít za chvilku. Do prdele, tak jsem spadnul. Poprvé jsem spadnul. Tak máš to znova. Kašu na to. Tři bloky před koncem prostě spadnul, Zekir. Celou místnost se držím a tři bloky před koncem spadnul. Ještě dvě pokusy, prostě na spawn pointy. Co ti říká, co je dává, že jsem tu člověk zrušil? Dobré, dám tam dva pokusy. Jeden. Já nevím, proč furt. Tak pojď. Zekir. Hej, akože já to naprosto nedám. Zekir, Zekir, Zekir. Karab. Zekir, do toho, Zekir. Hej, jakože já nevím, pak Joša. Nevím asi. Ne. A ty jsi zasmát. Tak pojď, bro. Chtěl jsem říct, že jsi dal další spam point, ale ty jsi dřív spadl. Já nevím, čo prostě, já skáčem tu naprostě. To... Tak kde jsi byl nejdál? Nevím, asi... Nevím. A já protože jsi byl kousiček tady takhle někde v těchto místech, takže jsem ti chtěl navrhnout, co až Game Mode 1 a vyletí si tam, ale já jsem debil. Ach jo. Tak se nám přeleď, to přeleď. Byl jsi tam to mám natočený, tak se nám přeleď. Ano, spawn point? Tak. O mikrofoně chtěl z myšku. Možná musím dávat systém. Yes. To se jim nevím. Byla na myška prostě se jim tlačí to, no tak máme stávat tam mod. Já prostě skupuji myš se sami tlačítkama. Tři ti nestačí? Ne. Proč ne? Tak máš tam dvě na DPIčko a dvě máš také, nevím. Máš nabindovat nějaké příkazy. Právě tam mám, na jednom mám to podsvětění a na druhom. Mikrofon. Jo tak. A já znám nějaký ten nevidím. Mikrofon, aby si spůd nedával tomu té blbý. Spam point. Ty vole. Říkal to dělat za spam point. Tak po spam point. Já prostě preskočím všetko, je, jakože dám tomu 5 kusů, potom letím hore, mě už to nebaví. Tak pojď spam point. Boritona. Dal si ho, tebe bez. Hej, spampu si dal dole prostě. Tak sám vyleď. Jože, písať nevím. Máš zahrát za sebe F-ko, postřel nějakých vojačíkov, ty vole.
A prosím tě, slíbil jsem tady dneska ten parkour děláme, tak. Je poslední parkour, že dneska točím. Ne. Ano. Ne. Daj ten Ano, dropper, tam už. se trošku zasněješ a uvidíš, že tady na to Už zapomeneš. ve dropu není parkour. Ach jo. No tak mám pěkně ty stromby tam. Parkour mi někdy išel, když jsem hrál MCčko každý den. Někdy se zapněl raz za měsíc. No, kdyby jenom za měsíc. Ne. Ne, je to dřevo spadlo dolů, do fuck off. Já to vypadá pěkně, tam mega tajga tady, to tady jsou paní, to tady je pěkný. To je pěkný svět tohle to, jaký je ten seed? Ježiš, ten je dlouhej. 5, 8, 9, 6, 5, 2, 2, 2. 4, 3, 0, 9, 3, 7. 1, 9, 7, 9. To je seed, co? Spawn point. A mě. No, aby zase nenadával. Na. Do píči díra. A kde se to hodí? Spadlo do díry. Tak Já tam se se. zrovna trafím. Ach jo. Zakir, zakir. Aspoň vidíš, jak já se cítím, co jo. Teďka čekám já na tebe. Tak pojď. Třetí Tam. od zleva. Třetí od levýho rohu. Možná ještě o dva bloky dál, ale to je jedno. Tam zbyl. Tak pojď, spawn point. Challenge. Ježiš. Co to máme? Možnost se vyspat? A? Ještě není konec. Čeká vás teprve ta druhá část. Je to ta kopací. Vemte si každý diakrumpát a skočte dírou uprostřed. Dole jsou další pokyny, instrukce. Když budete mít, vraťte se stejnou cestou nahoru a pokračujte dál. Goro? Co to je? Torče? Ježiš, tak je. Tak je, čekej na mě. Skáčem? Ježiš, to vypadá pěkně v těch shaderech. A jo, a jsme v podzemí, takže já shader vypínám. Taky se osvědne shadery, ne? Takže Gora. Pokyny instrukce. Nyní jste na úrovni 11. Zdali jste si každý krumpáč, torče a vodu? Jakou vodu? A, voda. Tak jo. Krumpáč, torče a vodu. Pokud ano, tak zde máte předpřipravené dvě chodby. Pro každého jednu. Tak můžete začít kopat. A budete kopat tak dlouho, dokud každý z vás nenajde alespoň jednou dia. Hodně štěstí. PS. Proto jsem chtěl, aby Zekir natáčel. Tak, Zekir? Jedem? Takže dokud každý z nás nenajde dia, jo? Počkej, já se natočím do druhé ruky. Pomalu se to učím používat, tu druhou ruku. A podle minimapy vidím, že za chvilku narazíš na lávu. A já asi taky. Už máš tu lávu? A, voda. Zlato. Nejsou to nějaký dia náhodou? Ne. To je taky, tak máš nějakou jeskyni? Nevím, hlava. Mám mohu je. No já tady mám železo, lapis, ale dia zatím nikde. Hej, já mám malinu. Ty vole. Já tady mám andezit. Já se ještě krampáčem nakopat. Nevím, proč to zrušili Proč tady to. to? Si pamatuju, že byli dobrý, když Mám měli dia. dobré. Ale nevím, či se to ráta, nebo jsou v jeskyni. Asi hej. Jo, tak bylo tam prostě, jako každý z nás najde dia, nebylo, že prostě musí být v Tak mám. Rangemineu. Mám tři. Tři tam byli? Tak čekej na mě, já. No, já ještě nemám. Redstone. Jo, tady jsem byl.
Kaž není něco tady ještě. A tady to leze nahoru, to je na prd. Jsem v 18. Když, ne, tam to jde ještě nahoru. Tady nic není, kašlu na to, jdu dál kopat. Škoda, no. Nebo tady na druhé straně něco není? Není. Tak já jdu kopat dál. Nevím, za kým, co chceš teďka dělat. Tak ale co přiběhne nějaký creeper, ne? Je peaceful. Proč tam jel do sádu? Ale ne. A to asi protože jsem proběhl cestu levo, čo? Jo. Vej, tam je chodba, že bys tam měl trefit. Tak mám 4, ne, 8 dia. Tak já mám 8 dia. Pojď, kdy tady je chodba. Proč tady obral z jedla? Nevím. Mám jedna po Hunger Bar peč. Tak ale pojď, než to zabije, ty vole. Pojď tady, pak. Dobré. Nevidíš torče? Tak já mám 8 dia, takže... Ani to tak dlouho netrvalo, jako trošku jsem si zakopal, ale... Každý jsi to měl jak, ty jsi měl koukám hnedka za chvíli, jo. A, venku prší, vypneš to prosím tě. No a ještě si to radši nechám, ty dia. Co ještě budeme ještě potřebovat? A, venku je dokonce i noc, takže já dám den. Dva. Jo, o co jsme přišli, dobře. Pokud jste už splnili úkol do, tak můžete pokračovat tudy. A, tak je konec. Gratuluju a dokončili jste moji další mapu. Její název byl Dark Oakwood Map. Snad se vám i tato mapa líbila, stejně jako ty předchozí. Já to opravdu pevně doufám. Tak je ticho. Celkem za tu položila 6695 bloků dřeva a přitom jste kousek od spawnu. Ale ono více než půlka je na stěnách té první místnosti. Ovšem to už je ode mě pro tuto mapu vše a můžete se těšit na... A to je na hlas. Takhle. A můžete se těšit na další, i když zatím nevím, jak se bude jmenovat nebo co bude obsahovat za úkoly. Zatím ahoj a hodně štěstí. A, taky. Tak, čas na kleká bych měl. Baru, tak jo. Tak taky. Dáme někde miniaturu. Já si zase napnu shadery. Light. Tak jo, z jaký strany to dáme? Asi tady jistý. Ať se bude vidět pěkně ta megatek, no zároveň by to bylo vidět celý, takže... Ještě dáme tu cestu bych chtěl, ale to je celkem roztáhlý zase. Čili takhle nějak, jo. Tady to je krásně vidět odsud. To třeba tady takhle miniaturu, co ty na to? Můžem? Taky. No, já mám. F2, F1, F2, tak já taky. Taky lidi, jak by to tam planešek ukončíme. Děkuji za shrnutí, doufám, že se vám tato mapa líbila. Pokud dá zapojete ho hodnotit, zapojete toho video o hodnoti, dá se vaše hodnocení přečteme, z jakým to si o té mapě myslíš. Pohoda, možná ten parkour. A co líbilo se ti tady ta možnost, že jsme museli mít dia? No. Pať. Pěkný nápad zase, ne? Tak pohoda celkom. Možná ten parkour, no. Tak. Tak kdyby si zdával ty spam pointy, tak jsme to měli už tak před 10 minutami a máme na stopkách 18 minut, tak... Kdyby jsme si dávali od začátku ty spam... No ty si zdával od začátku ty spam pointy, tak... To bylo v pohodě. No to je jedno, tak jo, no a zase tam někdy u... další mapy zatím. Ahoj! Řekni jenu? No. Řekni čus. No jedno čus. No jsem neslyšel. Tak ještě jedno. Just...